Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, odbyla 19. hodina a vy právě ladíte Svobodný vysílač. Letní speciál komunální volby 2018. Hnutí SPD. Svoboda a přímá demokracie. Tomio Okamura. Na Svobodném vysílači CS. Vítám vás u poslechu série letního speciálu kampaně do komunálních voleb 2018, ve kterých se nám během celého léta představují jednotliví poslanci Hnutí svoboda a přímá demokracie, kteří zastupují jednotlivé regiony České republiky a právě tito poslanci nám postupně představují klíčová témata, která zastřešují a propojují jednotlivá města a obce právě v daných regionech. SPD staví kandidátky ve 209 městech a obcích po celé České republice, na kterých za SPD kandiduje téměř 9000 členů a podporovatelů. V Ústeckém kraji SPD kandiduje celkem v 26 městech a obcích. SPD má také 3 kandidáty na senátory. Litoměřice, Teplice a Chomutov. Jenom pro naší představu, nebo pro představu pro mimo Ústečany. Kraj Ústí nad Labem se skládá z okresů Děčín, Ústí nad Labem, Litoměřice, Teplice, Louny, Most a Chomutov, ale najdeme tu také města, další města jako Rumburk, Varnsdorf, Kadaň, Lovosice, Roudnice nad Labem, Bílina, Litvínov, Žatec nebo Podbořany. Dnes přivítáme poslankyni za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyni výboru pro vědu, vzdělání, kulturu, mládež a tělovýchovu Terezu Hyďovou. Paní poslankyně, vítejte u nás. Dobrý den, děkuji za pozvání. Úvodem na začátku, nám prozraďte, co vás přivedlo do politiky, protože vy studujete pedagogickou fakultu na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem, ale od 8. října 2016 působíte na kraji jako zastupitelka v Ústí nad Labem. Je školství problematika, která vás přirozeně směrovala k tomu, abyste se začala angažovat v politice, nebo do toho vstupovaly i, řekněme, další jiné impulzy nebo faktory? Tak určitě do toho vstupovaly i jiné faktory. Já už jsem jako velmi mladá, myslím tak 12letá holka měla vlastně zájem o politiku, sledovala jsem to dění kolem sebe. Už jste se musela asi vymýkat dost vašich vrstevnic, že? No. A já právě pocházím z Krupky, kde vlastně jsou problémové lokality a sledovala jsem ty problémy u nás právě v tom městě a když jsem viděla, že k nám jede Tomio Okamura právě k nám do Krupky tam na náměstí, tak jsem se tam šla na něj podívat, no a od té doby jsem vlastně v SPD. No a to školství, jak jste říkali, je pravda, studuju vlastně učitelství na první stupeň posledním rokem, no a školství to je to, co mě zajímá a chtěla bych se tomu i aktivně věnovat právě v té politice, proto jsem vlastně ta místopředsedkyně výboru vlastně parlamentu, protože si myslím, že ve školství je mnoho věcí, které by se daly zlepšit a je tam spoustu mezer, které bychom prostě měli do budoucna vylepšit a proto se o to budu snažit. Vy to máte samozřejmě jako z první ruky, to znamená, víte sama dost dobře a nejlépe, co by právě bylo nutné ve školství změnit a jaké mezery tam jsou, k tomu se třeba také dostaneme. Nicméně, jak třeba vaši rodiče snášili ve 12 letech, kdy jste se začala zajímat o politiku, byli rádi nebo naopak vás podněcovali s holkama nikam ven na diskotéky, tak to je asi ještě brzo, ale ty se nemaluješ, nemáš takový ty běžný holčičí starosti, nebo jak to probíhalo u vás? Tak moji rodiče to vnímali, ale asi to nebrali natolik vážně, nebo si mysleli, že mě to třeba časem přejde, ale ono se to bohužel nestalo, nepřešlo mě to a naopak jsem se do toho vlastně pustila úplně jako hlavou vpřed, takže moji rodiče už to vzali, smířili se s tím prostě a musí to takhle brát, no. Vás to tady nepřišlo až dosud. Vy studujete samozřejmě obor učitelství, jak jsme se zmínili, se zaměřením na speciální pedagogiku, navazujete v podstatě od střední pedagogické školy v Mostě. Co vás přivedlo k tomuto zaměření? Máte učitelství v rodině, otec učitel, matka učitelka, prarodiče učitel, učitelská rodina, nebo to tak není? Moje babička byla celý život učitelka na prvním stupni, takže si myslím, že to mám částečně po ní a hlavně mě to hrozně bavilo. Už od malička jsem si hrála na paní učitelku a baví mě to s dětmi, mám hrozně ráda děti a právě ta speciální pedagogika, to si myslím, že je taky důležité, protože to jsou děti, které jsou nějakým způsobem třeba postižené, potřebují nějakou pomoc a to mě taky velmi baví. Takže ve školství prostě jsem se našla, si myslím. Vy jste se tedy rozhodla spojit své jméno s pedagogikou, s učitelstvím, se školstvím. Co když je to třeba naopak, když vás někdo poučuje, kromě obligátních rodičů samozřejmě. O nás učitelích se traduje, protože já jsem v podstatě váš kolega z branže, takže o nás učitelích se traduje, že rádi poučujeme. Myslíte, že je to tak?
No, je pravda, že mi to spoustu lidí vytýká, že se občas chovám jako učitelka a já si toho jako nevšímám, protože si myslím, že to není pravda, ale v poslední době se na to jako soustředím a je pravda, že někdy ty lidi trošku jako, že se k ním chovám jako k dětem, takže nevím, je možný, že ti učitelé to prostě takhle mají a někdyž někdo ale komanduje, tak je mi to vlastně nepříjemné, takže máte jasně, asi pravdu. Jasně. Tady pokud by vás už měl někdo poučovat, tak řekněme se znalostní převahou nikoli podle věkového měřítka nebo kritéria. Setkáváte se třeba v poslanecké sněmovně od některých konkurenčních politiků s přístupem k vám ve stylu, že jsi mladá, neskušená, raději mlč a poslouchej nás, starší, moudré, chytré hlavy, kteří tomu rozumíme. Setkáváte se s tímto přístupem třeba? Tak musím říct, že do dnešního dne jsem se s ním ani jednou nesetkala a v poslanecké sněmovně jsem tuším, jestli třetí nebo čtvrtá až nejmladší, takže vím, že jsou tam ještě i jiní poslanci mladší než já, ale fakt jsem se s tím opravdu nikdy jsem se s tím nesetkala prostě za celou dobu. Fajn, tak pojďme k prvnímu tématu v rámci komunálních voleb, kterým je bezpečnost. Vy jste se jako ústecká zastupitelka dostala do veřejného povědomí na přelomu let 2016 až 17 vaším návrhem na uzavření integračního azylového střediska v ústecké části Předlice. V prosinci 2016 tady žilo 14 osob z Iráku, Kuby a Somálska, celkem 78 uprchlíků. Vy jste tehdy figurovala jako jediná v této iniciativě. Ano, je to pravda. Snažila jsem se, aby toto zařízení bylo zrušeno. Avizovala jsem vlastně na tehdejšího jak pana premiéra, tak i na tehdejšího ministra vnitra. A bylo mi vlastně řečeno, že to nelze, že je to naprosto v pořádku. Tenkrát se do toho přidal vlastně i pan hejtman Ústeckého kraje, kdy jsme společně poslali vlastně dopis a žádali jsme, aby se to nějakým způsobem vyřešilo a odpovězeno do dnešního dne na ten oficiální dopis nebylo. Takže bohužel ten problém se nevyřešil, i přesto, že jsme o to žádali a budeme se snažit dál, což si myslím, že tenhle ten problém by se vyřešit měl. To je zajímavé, když s politiky nekontaktují nebo když s politiky nekomunikují ani jiné politické orgány, jak se má potom občan domoci nějaké spravedlnosti, když ani s vámi politiky některé orgány politické nekomunikují? No je pravda, že mě to tenkrát zarazilo, že vlastně žádná odpověď nepřišla a přišla až po hodně dlouhé době, co si teďka vzpomínám a právě přišla odpověď ve stylu, že je to naprosto v pořádku a že nevidí žádný důvod a hrozně mě to jako zarazilo, takže nevím, co na to říct, byla jsem z toho dost překvapená teda. Když má být vše v pořádku a vše je naprosto v pohodě, hovoříme tu o bezpečnostním riziku, které představují uprchlíci ubytovaní v tomto středisku v Předlicích, tak podle smlouvy z 16. listopadu 2017 správa uprchlických zařízení ministerstva vnitra uzavřela smlouvu s firmou JKM Stavby SRO na výrobu mříží pro integrační azylové středisko v Předlicích za 90 736 korun. Vy jste byla sice ubezpečovaná, že se jednalo o standardní provoz, že bezpečnostní riziko nepředstavuje tento tábor nebo azylové středisko, tak ovšem, jak si máme vysvětlit, že najednou chtějí zamřížovat všechna okna, evidentně tu bezpečnostní riziko je asi, že? Tak já si myslím, že to riziko tady být může. Já moc dobře Předlice znám, denně projíždím Předlicemi a už tak je to vlastně sociálně vyloučená lokalita, je tam hrozný nepořádek a do toho je tam vlastně ještě toto azylové centrum. A máme, když to takhle řeknu, tak máme vlastně problém s našimi občany, jsou zde nepřizpůsobiví lidé, natož ještě vlastně lidé, kteří jsou úplně odjinut, mají jinou kulturu, mají jiné prostě zvyky a oni tyhle ty zvyky u nás prostě chtějí u nás žít tak, jako žijí u nich, což nelze, protože s naším zemí se to neslučuje. Já si myslím, že to riziko je, protože jak vidíte ve zprávách za posledních x let, co se děje i v Německu, tak to riziko tam prostě bylo a jenom o tom naše média nechtějí informovat lidi. Naposledy v Saské Kamenice, ano, přesně tak. Nicméně k těm Předlicím se potom ještě dostaneme, abych se rád dotkl ještě další zajímavé skutečnosti, která vyplynula v rámci reminiscencí ohledně tohoto uprchlického střediska nebo azylového střediska, protože Kateřina Tomanová ze správy uprchlických zařízení vysvětlila, což jsem mimochodem vůbec nevěděl, že jakékoliv údaje o uprchlících musí být smazány z databáze uprchlických zařízení 5 let po jejich odchodu. Čili nelze potom provádět v dlouhodobějším časovém horizontu zpětně jakoukoliv statistiku, tedy my ani nevíme v podstatě, kolik migrantů před Lidcemi prošlo, kolik jich bylo propuštěno, v podstatě vůbec nic nevíme o tomto táboře, to je také velmi zajímavé.
No tak zajímavé to je a hlavně mě to vůbec nepřekvapuje. Já si myslím, že tito lidé by měli být evidováni a měli by být dlouhodobě evidováni i po tom, co od nás z naší země odejdou, protože nikdy nevíte, kdy se takoví lidé vrátí, že jo? A je chyba, že se tohle to děje teda určitě. Pojďme na další informaci. Nedaleko Teplic vyroste muslimský rezidenční rezort, rozhodl o tom Ústecký krajský úřad v rámci posuzování stavebního záměru kuvajského podnikatele, který chce ve vesnici Modlany postavit 50 rodinných domků pro převážně arabskou klientelu z Teplic. Developer projektu Ali El-Badri je občanem Kuvajtu a v České republice je majitelem a jednatelem pražské společnosti JS Medicals. Výstavba arabského rezortu v Modlanech se nachází v lokalitě zvané Kvítkov, ale vznikají stavby i v blízkém okolí. Mimochodem, prodej stavebních parcel podle dalších informací běží v plném proudu a krajský úřad tak dal této výstavbě zelenou. My bychom si měli teď udělat jasno, vy jako zástupkyně SPD figurujete v krajském zastupitelství, ale už ne v krajské radě, která o tom rozhodla, nebo jak je to tedy, kdo to povolil, nebo jak to mohlo projít? Tak já jsem se o tady tu věc velmi zajímala, protože já bohužel ani nikdo z mých kolegů z SPD nejsme v radě Ústeckého kraje, tím pádem jsme bohužel o tomto nemohli hlasovat. Já když jsem se o této věci dozvěděla, respektive o tom, že to bude schvalovat vlastně Ústecký kraj, tak jsem na to avizovala, upozorňovala jsem na to kolegy z jiných politických stran, aby se na to dali pozor, aby nehlasovali pro. Bylo mi řečeno, že je to v pořádku, že o tomto problému vědí. Potom se nastala situace, kdy vlastně iDnes nebo nějaký server zveřejnil, že vlastně Ústecký kraj schválil tuto výstavbu v Modlanech a já jsem okamžitě vlastně volala zástupcům z jiných politických stran a ptala jsem se, jak je tohle možné a bylo mi nejdříve řečeno, že nic takového to není pravda, že si vymýšlím a podobné věci. Tak jsem si nechala vědět hlasování a bohužel musím říct, že jak zástupci z ČSSD, tak z KSČM a SPO, což jsou Zemanovci, hlasovali na radě právě o této výstavbě, takže jsem byla hrozně zaražená, musela jsem to zveřejnit i na svém Facebooku, poté to vlastně zveřejnil i náš předseda Tomio Okamura, abychom my nebyli vlastně očerňováni z toho, že jsme ve vládnoucí koalici a hlasovali jsme proto, což není pravda. Takže bohužel to dopadlo takto, mrzí mě, že nemáme zástupce v radě a doufám, že v příštím volebním období to prostě bude jinak, protože tohle je opravdu hrozné, co se stalo, že to vlastně kraj odsouhlasil. Krajská rada Ústeckého kraje, která udělila svolení kraje pro tento projekt, je tedy složená z SPO, ČSSD a KSČM. Ano, tak. Přesně tak. A vy jako SPD jste členy pouze zastupitelství v kraji? Ano, já jsem vlastně, tam mám ještě jednoho kolegu, jsme pouze zastupitelé, jsme tady vlastně jako členové vládnoucí koalice, ale bohužel ani jeden z nás, já a můj kolega, nejsme v radě, takže bohužel je to takhle, je to špatná situace, no, pro nás. Může zastupitelství kraje zvrátit rozhodnutí rady a ten projekt dodatečně zamítnout? Je to vůbec možné? No, další zastupitelstvo bude v září. My se o to pokoušíme, s tím mým kolegou zjišťujeme, co lze ještě udělat vlastně jako kraj, jestli tomu se dá ještě zabránit a chceme to nějakým způsobem otevřít na zastupitelstvu. Uvidíme, co se nám podaří a já doufám, že to ještě nějakým způsobem půjde, i když nevím, nedokážu říct. Nevím. Budeme se o to snažit. A co proti tomu můžete, nebo hodláte jako SPD dělat konkrétně, jak bude probíhat třeba vaše pomoc spolkům, které sdružují třeba protestující občany, jaké úsilí lze v podstatě reálně vyvinout na krajské úrovni, vlastně i na úrovni komunálu v Modlanech a Kvítkově? Tak naši kolegové, vlastně kandidáti, co nyní kandidují jak do Senátu, tak do komunálních voleb, už kontaktovali tyto spolky, jsou nějakým způsobem s nimi v kontaktu a my bychom určitě jim rádi pomohli a to i já se budu snažit vlastně jako poslankyně a bohužel my teda musím říct, že nestavíme sice kandidátku ani v Modlanech, ani v Vítkově, ale stavíme ji v Teplicích, kde si myslím, že vlastně to spadá vlastně pod ten úřad, tam vlastně primátor pan Kubera a tam si myslím, že se s tím něco dělat dá. Takže já doufám, že když se dostaneme vlastně do zastupitelstva v Teplicích, tak s tím něco lze udělat. A jinak do budoucna určitě bychom chtěli, aby o takovýchto věcech rozhodovali lidé, jako například v referendu, protože si myslím, že to týká všech lidí právě, co tam žijí a neměli by o tom rozhodovat jenom úředníci na tom daném úřadu. Ano, přesně tak. Budete interpelovat třeba i některé členy vlády v této věci výstavby arabské vesnice? Nebo už jste interpelovala třeba, nebo nějakou interpelaci? Určitě,
podala? Určitě čekám na to, až bude poslanecká sněmovna, která začne cca za 14 dní. A určitě bych chtěla interpelovat ministra, aby mi na tady tu otázku odpověděl, jak je tohle možné, a čekám na jeho odpověď. Jsem na ní upřímně hodně zvědavá. Určitě, tak to já se k té zvědavosti připojuji rovněž a budu rád, když spolu zůstaneme nějakým způsobem v kontaktu. Já bych opravdu rád o tom informoval, co maximálně nejpodrobněji. Ale dále se pojďme podívat na další téma, kterým jsou sociálně vyloučené lokality, což s bezpečností úzce souvisí. My jsme zaznamenali třeba případ v Dubí, ve kterém Davida Michajlaka napadla skupina 7 Romů, protože se snažil zachránit 3leté bílé dítě bílé maminky před topením jiným romským dítětem. Ale v ogradujícím napětí v severních Čechách svědčí i další případ, ve kterém policie vyšetřuje bitku v Krupce. Jejíž obrysy se až nápadně podobají právě této kauze v Dubí. I tady jednu z hlavních rolí hrály romské děti. Ty měly působit nepořádek na ulici, což se nelíbilo místním lidem, a proto je okřikly. Děti potom přivolali na místo romské rodiče, kteří netrávili čas v práci, jak bychom se třeba mohli domnívat, ale místo práce trávili svůj čas v nedaleké hospodě. Ti samozřejmě přiběhli a hned si to s mravouky chtěli vysvětlit tváří v tvář. Ke střetu několika osob došlo v ulici Komenského. Policistům se už podařilo u některých odhalit totožnost a ve věci probíhají výslechy svědků a další úkony trestního řízení, uvedl Daniel Vítek z teplické policie. Tady dochází stále ke agresivnějším výbuchům násilí. Jakou byste jako SPD volili cestu k větší ochraně napadávaných, tedy slušných občanů, převážně z majoritní populace? Tak to se týká hlavně té bezpečnosti. Já teda začnu u těch konkrétních měst. My bychom určitě chtěli větší vlastně spolupráci, více dohledu vlastně městské policie, protože jsem bohužel zaznamenala, že městská policie, ano, samozřejmě je v každém městě, ale sedí tito policisté v autech a nemají bohužel takový přehled. Jinak spoustu míst nemá kamerové systémy, takže nelze ani těmto věcem úplně zabránit nebo zpětně vyřešit. Takže to si myslím, že je taky důležité, aby na takovýchto místech byly kamerové systémy, aby tam byl trvalý dohled městské policie, aby byly trvalé vlastně pochůzky těch policistů, aby obcházely tyto problémová místa. A jinak, když jsme u těch nepřizpůsobivých občanů, tak z obecného hlediska, jak jste tady zmiňoval, že je vlastně překvapivé, nebo mě to teda nepřekvapuje, že tito občané nebyli v práci, a je to vlastně tím, že bohužel stát vůči těmto lidem do dneška nic neudělal. Co se týče vyplácení sociálních dávek, tak my vlastně v SPD i vlastně navrhujeme, aby tyto dávky sociální právě pro i tyto občany byly vlastně uspůsobeny, byly podmíněné vlastně jak pracovní minulostí, čistým trestním rejstříkem, aby jejich děti docházely do škol, což se bohužel neděje. No a tím, že oni tyto občané dostávají ty sociální dávky, tak já bych to řekla jednoduše řečeno, tak asi nemají co jiného na práci a vyvolávají bohužel konflikty mezi našimi občany, kteří se jdou po práci zaplavat někde v Dubí, prostě na koupaliště, a je to prostě otřesné, že se takovéhle věci vůbec dějí, protože by se tohle vůbec dít nemělo. Takže to, myslím si, že je potřeba změnit celý ten systém vyplácení sociálních dávek, aby tito lidé měli prostě, aby chodili do práce, aby žili jako ostatní a aby nepohrdali vlastně právě občany, kteří do té práce chodí. Dnešním letním speciálem kampaně do komunálních voleb 2018 nás provází poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně výboru pro vědu, vzdělání, kulturu, mládež a tělovýchovu Tereza Hyďová. My si zahrajeme písničku, od mikrofonu vás zdraví Vítek, a po písničce budeme pokračovat dále v této otázce v rámci sociálně vyloučených lokalit a podíváme se třeba na vládní zprávu o stavu Romů v České republice v roce 2014. Tereza Hyďová, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně výboru pro vědu, vzdělání, kulturu, mládež a tělovýchovu, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači, odkud vás zdraví Vítek. Posloucháte stále letní speciál kampaně do komunálu 2018 a my pokračujeme dále. Před písničkou jsme slíbili, že se podíváme na vládní zprávu o stavu Romů v České republice z roku 2014. Podle této zprávy dosáhl počet Romů žijících v České republice v roce 2014 242 tisíc. Až polovina z nich se však nedokázala integrovat do většinové společnosti a žijí jako sociálně vyloučení. Více než 80% Romů je bez trvalého zaměstnání. Většina z neintegrovaných Romů žije v sociálně vyloučených lokalitách, kterých je v České republice neuvěřitelné číslo 606. To znamená, 606 sociálně vyloučených lokalit je v České republice. Jen ubytoven obývaných z větší části Romy je 707, také docela zajímavé číslo. Počet Romů žijících v sociálně vyloučených domácnostech se pak od roku 2000
8 zvýšil na více než 4-násobek. Romské děti často vůbec nechodí do školky a mají potom problémy se zvládáním klasické základoškolské docházky. Stav domácností, které sociálně vyloučení Romové obývají, je často žalostný a bují zde kvůli nízké hygieně nemoci jako žloutenka typu A, úplavice, ale i štěnice a svrap. Problémem dospělých Romů je vysoká nezaměstnanost a častá náklonnost k hazardu a alkoholu. Toto je, prosím pěkně, vládní zpráva, oficiální vládní zpráva z roku 2014. Myslíte, paní poslankyni, že se od té doby, od roku 2014, situace v severních Čechách dramaticky zhoršuje nebo spíše stagnuje, když jsme svědky stále těch dokola opakujících se konfliktů, které vznikají? Tak já, jelikož v Ústeckém kraji bydlím a celý život jsem tam taky bydlela, já mám dojem, že se tahle ta situace, nevím, jestli stagnuje, řekla bych, že i se zhoršuje, neboli já tam žádný rozdíl mezi rokem 2014 a dnešním dnem prostě nevidím. Je to horší a horší, jak říkáte, těchto útoků bohužel přibývá. Ta sídliště, která vlastně jsou obydlená právě těmito nepřizpůsobivými občany, tak jsou některá doslova zničená, zdevastovaná těmi občany. A já si myslím, že to je hrozná škoda, že tato zpráva, co jste přečetl, je velmi zarážející a je to 4 roky stará zpráva a v dnešním roce musím říct, že se to vůbec nezměnilo. A jak určitě víte, tak Ústecký kraj má vlastně třetinu všech sociálně vyloučených lokalit. Ta třetina se právě nachází u nás v kraji. Proto dobře vím, o čem mluvím. A je to problém a divím se vlastně vládě, která tam je, a i té tehdejší vládě. Jsme tedy ve vládě bohužel nikdy nebyli, že s tím do dneška nic neudělala. Všichni jenom slibují, jak se o to postarají, jak to zlepší, a do dneška žádný prostě rozdíl nevidím. My tady můžeme hovořit i o různých nepovolených technoparty, například 28. července 2018 za obchodním centrem Tesco v Ústecké čtvrti Všebořice, když den předtím museli vyklidit louku u Chuderova. Budete se snažit, pokud se dostanete do radnice v Ústí nad Labem, zajistit občanům klid, aby v sobotu v 6 hodin ráno, anebo naopak třeba večer ve večerních pozdních hodinách neprobíhaly podobné akce v blízkosti třeba obytných zón? Tak určitě, já si myslím, že by ten klid ti občané měli být. Určitě nejsme proti nějakým kulturním akcím a koncertům a tak podobně, to určitě ne, ani nechce, aby to tak vyznělo, ale takovéto akce, jako například technoparty, já musím za sebe říct, jako osobně, já nejsem velký zastánce, protože jak přesně říkáte, tak ti lidé nemají klid, chodí do práce, že jo, třeba stávají v 5 ráno a tohle to jim určitě jim to vadí, takže na takovéto věci by se taky dalo zajistit, si myslím, i referendum, kdyby to byla nějaká velká akce, která se má konat jednou za rok, jestli to ti občané chtějí a nechtějí a podobně. Ale určitě bychom chtěli, aby ti lidé měli klid, ale aby se ani neochudili o ty kulturní akce. Vy nejste přílišnou faninkou techna, jaké jsou vaše hudební preference, abychom viděli, co hrát třeba? Já poslouchám, dá se říct, tak nějak všechno, poslechnu spíše nějakou romantickou písničku, někdy mám radši třeba víc rock, a mám ráda i české skupiny, často chodím i na koncerty, takže já poslouchám vlastně, dá se říct, úplně všechno. Takže hudba nebo momentální vaše rozpoložení, mentální kopíruje v podstatě výběr, po kterém sáhnete v rámci hudebního žánru. Ano, dá se to tak říct. Jasně. My se tu bavíme o sociálně vyloučených lokalitách, s čímž souvisí i sociální bydlení. To se týká více než 200 tisíců občanů, kteří jsou v bytové nouzi. Nevzniká tady zárodek podobných problémů, kdy mnoho dětí vyrůstá v prostředí, které je nemotivuje k pravidelné docházce do školy, nestimuluje ke vzdělání, nemají vypěstované pro nás standardní kulturní návyky. To všechno se potom samozřejmě slévá dohromady a v dospělosti pak trpí vyšším sklonem k negativním společenským jevům, jako je třeba agresivita, kriminalita, nevím, hazard, alkohol, absence návyku pracovat, jak jsme se zmínili. Je to takové podhoubí, které vybuchuje tu v Dubí, tu v Krupce, tam ve Šluknovském výběžku, onde v Předlicích, u kterých hrozí přeměna v další cikánské ghetto, i v jiných sociálně vyloučených lokalitách v České republice, kterých bylo v roce 2014 606. Takže abychom si tady o tom jenom akademicky nepovídali, myslíte, že pomůže poskytování sociálních služeb v těchto lokalitách? Není to spíš takový paralen ve smyslu, který třeba na chvíli uleví od horečky, ale tu nemoc v podstatě nikdy nevyléčí? No, musím říct, že se to řeklo docela přesně, protože jak už jsem zmiňovala, tak ono to samozřejmě řešení, může to vypadat jako řešení, ale určitě to není dlouhodobé řešení. Přesně tímhletím se nic nezmění a naopak těchto míst, těchto lokalit bude přibývat a těm občanům to bude více a více vadit, myslím těm pracujícím občanům. Jak jste zmiňoval Předlice, zmiňovala jste Krupku, Šluknovský výběžek, to jsou všechno lokality, které jsou známé. Vlastně byla tam, myslím,
před půl rokem i paní ministryně se podívat. A musím říct, že si tam vlastně ti obyvatelé i stěžovali v těchto lokalitách. Paní ministryně tam ještě byla s ochrankou, že? Ano, myslím, nevím, teda já si přiznám, že jsem tam nebyla, já jsem si to přečetla až teda na internetu, ale byla se tam každopádně podívat, myslím, že i pan premiér tam nějak byl, tuším, byl z toho článku, ale jako byla se tam podívat a nevím ten závěr, teda z toho se přiznám, ale co jsem chtěla říct, tak vlastně ti občané si stěžovali, že právě tam mají ty různé svráp a tak dále a štěnice a že tam je nepořádek a tak dále, blablabla. Kdybych to zkrátila. No a já jsem říkala už tehdy, že vlastně kdo nechce, tak tam přece nemusí bydlet. Tam tyto občany nikdo nutit bydlet jako mi nedělá. Ti lidé mohou jít do práce, mohou se začít vydělávat, jako všichni občané, a mohou se přestěhovat do jiné lokality. Já tedy nechápu potom tyto argumenty, že jsou vlastně na tom špatně, že tam mají špínu a nepořádek a že se ti lidé o ně nestarají, třeba myslím to město. Ale proč by to dělali? Protože ti lidé se, pokud chtějí, tak se mají přizpůsobit, mají do práce, přestěhovat se, jejich děti mají chodit do školy, tak jako to děláme my všichni. Takže já si myslím, že tohleto není dlouhodobé řešení, naopak. Těmito lokalitami to bude přerůstat, bude jich víc a víc a v budoucnu to bude obrovský problém, protože se tím vlastně zničí i vlastně to město, třeba Předlice, to kdysi byla krásná prostě oblast, byly tam nádherné domy, dneska to je zničené, omítky prostě tam padají, je tam nepořádek a to bude jenom horší, proto je potřeba změnit ten systém sociální vyplácení dávek, aby tito občané byli, když to řeknu v uvozovkách, donuceni jít do práce. Mnozí lidé si totiž myslí, že k řešení toho sociálního napětí, o kterém teď mluvíme, o kterém se teď bavíme, a vyloučených lokalit, stačí namíchat jakýsi lektvar nebo kouzelný elixír, ve kterém se namixují sociální služby, sociální pracovník do každé romské rodiny, klub pro děti a teenagery, aby si hráli nejlépe ideálně pod dozorem, potom nějaká nekvalifikovaná pomocná práce pro rodiče, snad i nějaké doučování pro děti a přidá se potom hodně represe, samozřejmě, to znamená dohledová služba, asistenti, prevence kriminality, kamerové systémy, simsalabim, elixír, lektvar nefunguje. Namixovaný koktejl nefunguje. Není to třeba proto, že tyto služby zajišťují neziskovky většinou s sídlem v Praze, které si otevírají pobočky v lokalitách, kde je hodně Romů, ale oni v podstatě nemají vazby k tomu místu, vztahy s tou místní komunitou, lepší znalost a porozumění třeba místní situace, prostě nagelovaní šamponci a hipstři z pražských neziskovek, ideálně s nějakým tím gender humanitním vzděláním, toho asi příliš moc nevytrhnou, že? No tak to máte naprostou pravdu, protože o těchto věcech rozhodují nejenom neziskové organizace, ale také úředníci, kteří nikdy v těchto lokalitách nebyli, nebo byli s ochrankou se tam podívat na výjezdním zasedání a nikdy v tom nežili. Takže oni vlastně neví vůbec, co ti lidé prožívají. A jak jste zmiňoval ty neziskové organizace, já jsem to dokonce zažila, myslím, před rokem, kdy právě byla nějaká nezisková organizace u nás v Ústí nad Labem a chtěla, vlastně hledala dívky, které byly, nevím, na střední škole, vysoké škole, aby doučovali romské děti a týkalo se to právě jenom romských dětí, pamatuju si to moc dobře. A bylo za to i nějaký samozřejmě příplatek pro ty... A není to diskriminace bílých tohle? No mě to tenkrát dost zarazilo, protože já ráda doučuju děti, že, protože jsem učitelka, tak jsem si říkala, no tak to je hezké, že se nějaká nezisková organizace zabývá doučováním, ale když jsem potom zjistila, že se to týká právě jenom těch romských dětí, tak mě to trošku zarazilo, proč to netýká i ostatních dětí, které mají třeba problém s matematikou nebo s českým jazykem. Zarazilo mě to a bohužel přesně jak říkáte, je to taková bublina, zbytečně tady vlastně jak úředníci, tak neziskové organizace z těchto občanů nepřizpůsobivých dělají vlastně lidi, kteří nemají prostě dostatek, nevím, znalostí, aby šli do práce, že prostě mají nějaké zdravotní problémy a pořád jenom něco takového, ale co třeba občané, kteří prostě ty zdravotní problémy mají nebo mají i jiné problémy, na takové lidi už prostě nezbývá. A to, co se tady vyjmenoval, ty kamerové systémy, ti úředníci, ten dohled a všechno, co jste tady řekl, tak to stojí neskutečné peníze. A mě pořád je řečeno, že na změnu sociálního systému a že všechno stojí moc financí a tak dále. Ale já tomu nerozumím. Mně připadá, že to, co jste tady vyjmenoval vy, naopak stojí hodně financí vlastně ten stát a i ty neziskové organizace. Takže nerozumím tomu, v čem je problém vlastně to změnit, aby ten stát i ušetřil, že jo, tím, že ty,
tito lidé půjdou do práce, budou platit daně, tak i ten stát vlastně na tom vydělá. Já tomu prostě nerozumím. No. No to byste chtěla přeměnit moc, v podstatě mentalitu, myšlení, úplně všechno od základu, což jako asi evidentně nejde. Ale řešení věcí, já jsem tady v podstatě vyjmenoval všechno to, co nefunguje v rámci těch různých dolarových služeb a tak dále, sociální úředníci, pracovníci. Takže řešení věcí ve stylu komunitního plánování, kde se sesedají lidé z neziskovek a z agentur kolem stolu a začnou vymýšlet různé strategické plány, koncepce, schémata, řešení, procedury takzvaně od stolu a jedinou strategií, kterou nakonec vypotí a vymyslí, je, že tam budou muset dále pracovat a že na to budou muset dostávat ještě více grantů, tak tento způsob řešení evidentně selhává, nefunguje. Může třeba nějak město, třeba v rámci Předlic, když se tu o nich konkrétně bavíme, město Ústí nějak postupně vnášet do těchto lokalit řád a pořádek, nejenom tedy do Předlic, ale já nevím, Teplice, Dubí, Krupka, Chomutov, Jirkov, Most, Litvínov, Chánov, vlastně skoro všude. Já teď se omlouvám, nevím, nějaké lokality, kde nejsou žádné Třenice podobné sociální etnické. Asi jsou, ale já jsem ve Severních Čechách dlouho nebyl. Úplně v pořádku. Já si myslím, že to město určitě na to vliv má. A vlastně jste řekl Teplice, ať je to Krupka, ať je to Ústí nad Labem, Předlice a jiné, tak určitě ten starosta a to zastupitelstvo jsou věci, o kterých může rozhodovat. Ať je to právě i to sociální bydlení, ať jsou to tyhle ty věci. Může tam vlastně posílit i, jak jste říkal, ty hlídky městské policie, může spoustu věcí udělat. A není to tak vlastně každý od toho dávat, takhle každý od toho dává ruce pryč, že jo, že vlastně já s tím nedokážu nic udělat, což už jsem si vyslechla od jednoho pana starosty právě v jednom městě, kde je velmi velká sociálně vyloučená lokalita, nechci ani jmenovat. A pan starosta, který tam je, řekla bych 3 nebo 4 volební období, tak mi řekl, no ale s tím se nedá nic dělat. Takže on to tam prostě nechává, dává od toho ruce pryč. Takže on byl zvolen proto, aby přesvědčoval lidi, že se s tím nedá nic dělat. Takže nedá se nic dělat s tím, že byl zvolen taky. S tím se už bohužel taky nic nedá dělat. No. Takže ono toho dává ruce pryč a i jiní takhle starostové, co jsem slyšela, zastupitelé a kroutí hlavou a bohužel prostě taková je situace a to samé slyším na vládní úrovni, jako, že se s tím nedá nic dělat. Jak na místní, tak na vládní úrovni slyším, že prostě je to velký problém, který už tady sice 10 let o něm víme, co 10 let, i x let prostě o něm víme, 10 let se tady aktivně něco řeší a stejně se do dneška nic nevyřešilo, takže tak to je bohužel. Sociální odbory v Ústí nad Labem jsou extrémně přetížené, mnoho sociálních pracovnic a pracovníků čelí vulgárním slovním útokům, hrubým verbálním napadením ze strany nepřizpůsobivých občanů. Do některých oblastí musí sociální pracovníci chodit dokonce ve dvou, anebo i dokonce s městskou policií. Sociální pracovníci jsou potom také přetíženi obrovským nárůstem administrativy, špatnou legislativou, kterou navíc Ministerstvo práce a sociálních věcí ustavičně mění a zvyšuje vydáváním různých nových pokynů, metodik a tak dále. Co chcete jako SPD na radnici dělat pro zlepšení tohoto sociálního kotle, nábor třeba nových pracovníků, zvýšení prestiže toho zaměstnání sociálního pracovníka, pokud to vůbec je možné, nebo nějaké další benefity, zvýšení třeba výskytu policie v těch problémových lokalitách, i když to je taky velmi komplikované, i když oni v podstatě jezdí v automobilech a na ulicích nejsou příliš vidět, jak jste zmínila, nebo co s tím chcete dělat, co s tím je možné dělat na komunálu? Tak určitě s tím něco možné dělat je. Já si myslím, že tito lidé by měli být i řádně teda zaplaceni. Tito lidé, co právě chodí do těchto sociálně vyloučených lokalit a je mi naprosto jasné, že ne každý to chce a má na to práci vykonávat. Ale to se teda týče toho řádného zaplacení, pak si myslím, že vůbec není na škodu, aby právě s takovýmto pracovníkem sociálním chodil, jak jste říkal, městská policie. To si myslím, že na škodu vůbec není, když je to vlastně žena. Protože vím, co si naši nepřizpůsobiví občané dokáží dovolit, jak se chovají vlastně, i přesto, že ten stát jim takhle vychází vstříc. No a určitě si myslím, že tohle to v tom Ústí by tak tímto způsobem se vyřešit mohlo. A jinak to už bych se opravdu opakovala. Ono tohle to je fakt všechno krátkodobé řešení, že tam bude chodit městská policie a že tam uděláme ty kamerové systémy a tak dále. Těch řešení určitě může být i víc, ale jak říkám, ono opravdu je teď důležité, aby SPD, když bohužel nejsme ve vládě, což mě velmi mrzí, tak aby se to změnilo ze zhora. Potom tím pádem by i na té komunální úrovni by se vlastně těmto lidem ulevilo, myslím těm sociálním pracovnicím. Určitě, protože oni necítí to zastání, že jo, jak si zezvorá těch vyšších míst, pozic, ano.
Ještě před písničkou se dotkneme dalšího tématu. V rámci můžeme to považovat jako sociální téma, protože vy jste 20. srpna 2018 předali společnou sbírku oblečení, hraček a trvanlivých potravin paní Jiřině v Děčíně. Paní Jiřina je jednou z mnoha matek samoživitelek. Popište nám, co to bylo za sbírku, za akci a kdo ji inicioval, koho to napadlo? Byla to naše taková, bych řekla, soukromá akce, soukromá iniciativa. Napadlo to vlastně tu moji kolegyni, poslankyni paní Moniku Jarošovou. Ta s tím nápadem přišla, že má doma spoustu věcí, které vlastně nenosí. Já jsem si uvědomila, že taky mám spoustu věcí, které už třeba 5 let nenosím. No tak jsme to dali nějak jako dohromady, zeptali jsme se lidí kolem i z jiných měst a ve finále vlastně z toho bylo, já myslím, že z toho bylo 10 plných pytlů. No to na té fotce pořád není ani vidět. 10 plných pytlů vlastně oblečení, hraček, které vlastně já už nenosím a i jiní lidé. A myslím, že to je potřebné právě pro tyto matky, které třeba bohužel nemají to štěstí, ať už je opustil manžel nebo se stala jiná věc, ale jsou v této situaci, kde prostě stát jim nedokáže více pomoct, tak jsme udělali vlastně jakouto sbírku, aby alespoň trošku jsme těmto lidem pomoct mohli. No. Tak to je vyloženě vidět, jakým způsobem lze bojovat proti tomu, i když nikdo by mohl namítat a politici to rádi dělají, že to je nesystémové řešení a tak dále. Ale myslím, že jste mnoha lidem udělali radost a v podstatě jste jim zkvalitnili nebo zvýšili určitý komfort v rámci nějakým způsobem vypořádání se životní situací, které musí čelit. Doufám, že pár maminkám jsme aspoň radost udělali, že to děti ocení a já si myslím, že já bohužel zase musím, že my nejsme ve vládě, nedokážeme s tím nic jiného udělat, tak alespoň takovou to malou pomoc jsme prostě chtěli udělat. Dnešním letním speciálem kampaně do komunálních voleb 2018 nás provází poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně výboru pro vědu, vzdělání, kulturu, mládež a tělovýchovu Terza Hyďhová. My si zahrajeme písničku a potom budeme pokračovat dále. Podíváme se třeba na podporu sociálních služeb v severních Čechách. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju hezký večer. Dnešním letním speciálem kampaně do komunálních voleb 2018 na Svobodném vysílači nás provází poslankyně za hnutí SPD a také místopředsedkyně výboru pro vědu, vzdělání, kulturu, mládež a tělovýchovu Tereza Hyďhová, se kterou si povídáme o severních Čechách, respektive o městech a obcích severočeského regionu v rámci komunálních voleb. Pojďme se podívat na podporu sociálních služeb. Nedávno byla v Teplicích otevřená relaxační zahrada senior klubu Česko-Bratrská. Jakým projektům v oblasti podpory sociálních služeb byste jako SPD dali zelenou? Tím nechci říct, že se budete spojovat se stranou zelených, ale ta zelená barva je míněna jako pozitivní v rámci sociálních služeb. Tak my bychom určitě rádi pomohli seniorům a jsou to různé projekty. Já teda se přiznám, že určitě neznám všechny tyhle ty projekty, které se dneska pro seniory dělají, ale z obecného hlediska mohu říct, že bychom chtěli podporovat sociální služby právě tak, že bychom chtěli navýšit v jednotlivých městech jak kapacitu vlastně domů pro seniory, protože v některých městech jsem se setkala s tím, že ta kapacita je malá, že spoustu lidí vlastně tam nemá možnost ani být. Jsou třeba seniori, kteří zůstali sami, zemřela jim manželka nebo manžel a rádi by byli v domě seniorů, kde se o ně i postarají, je tam i vlastně přívětivý nájem. A samozřejmě bychom taky chtěli podpořit vlastně sociální pracovníky, kteří chodí přímo vlastně do jejich domácího prostředí vlastně a starají se o ty seniory, protože naopak jsem zase se setkala s tím, že někteří vlastně seniori chtějí být doma v tom svém prostředí, kterém žili třeba celý život a nemají na to se vlastně o sebe postarat, jsou třeba nějakým způsobem nemocní, takže i takovéto lidi je potřeba vlastně podpořit. Já jsem se nedávno dokonce sešla s myslím, že asociací právě, která vlastně podporovala tyto sociální pracovníky, kde já jsem s tím naprosto souhlasila, že je potřeba i motivovat jak finančně takovéto lidi, kteří se starají, jak třeba o postižené, jak doma, nebo hlavně o seniory. Tohle to se týkalo teda hlavně seniorů, musím říct. A je to taky jako dobrá cesta, protože tyto lidé jsou dle mých informací málo zaplaceni a dokonce se jim to vlastně nějak nepočítá ani do důchodu. Takže což mě velmi teda zarazilo, proto bychom i tyto lidi, kteří dochází do domu přímo k těm seniorům, chtěli podporovat více. Od ledna 2019 budou důchody valorizované o částku 598 korun českých a zároveň došlo ke zvýšení základní výměry z 9 na 10%, což je 320 korun měsíčně pro každého. Takže celkově důchody stoupnou o 918 korun a důchodci nad 85 let dostanou další tisícovku měsíčně, aby lépe pokryli třeba náklady na zdravotní péči. Příští rok půjde na starobní důchody o 37,8 miliard korun více než tento rok. Myslíte, že to je dostatečné kompenzační řešení?
opatření v oblasti pokrytí základních potřeb, nebo jak je možné zlepšovat sociální situaci těchto skupin lidí? Asi nestačí pouhá výstavba, řekněme, pečovatelských domů pro seniory nebo rozšiřování jejich kapacity. Jsou i třeba nějaké další nástroje nebo mechanismy v rámci komunální politiky, jakým způsobem usnadňovat těmto lidem život? Tak já se ještě jenom vrátím k tomu, co jste říkal vlastně, že se budou zvyšovat od ledna 2019, to je pravda. Já bych jenom chtěla zmínit, že jako poslankyně a celý náš samozřejmě poslanecký klub hlasoval pro tento návrh, samozřejmě my přivítáme každé zvýšení vlastně důchodu, ale musím říct, že jsme byli spíše vlastně pro ten druhý návrh, to bylo teďka v srpnu, když byla mimořádná schůze sněmovny, pro ten senátní návrh, protože ten se právě dotýkal více důchodců, ten vlastně se dotýkal nejenom těch důchodců nad 100 let a nad 85 let, ale také vlastně důchodců, kteří mají nebo jsou už 25 let v důchodu. Jo, takže tam vlastně ty peníze, které by těm vlastně důchodcům přibyly, by byly mnohem větší. Proto jsme chtěli tento návrh, bohužel to nevyšlo, proto vlastně bude přidáno od ledna tímto způsobem. A což mě mrzí, protože ta částka teda není vůbec závratná a hlavně se nedotýká všech důchodců, což považuji za hroznou chybu. A jinak my máme v programu to, že my nechceme vlastně přidávat procenty, aby se z 9 na 10% zvýšilo a tak dále, protože si myslím, že je to vůči vlastně těm důchodcům, kteří mají rozdílný důchod, hrozně nespravedlivé. My bychom chtěli přidávat právě stejnou částkou vlastně všem důchodcům, aby to bylo spravedlivé. Protože často ke mně do kanceláře chodí důchodci a stěžují si, ať jsou v invalidním důchodu nebo ve starobním, že vlastně mají malé důchody a že nevystačí ani na nájem. Takže z toho pohledu si myslím, že je to bohužel málo, ale zaplať pán Bůh aspoň za nějaké přidání. Takže to je vlastně na téhle úrovni a v těch komunálních, no tam, jak jsem říkala, tam my můžeme pomoct vlastně tím, že buď tedy ty domovy pro seniory nebo nějaké jiné pomoci, můžeme samozřejmě také vytvořit různé projekty, dělat pro seniory a tak dále, ale ty důchody, prostě to zvýšení důchodu je opravdu jako na vládě. No. Tady jim opravdu můžeme těm seniorům třeba zpříjemnit život, že jo? Můžeme udělat různé akce pro seniory, můžeme uspořádat třeba výlety pro seniory, což se mi taky líbí, že třeba se objedná autobus, udělá se výlet, spoustu takovýchhle akcí už jsem zažila a já si myslím, že oni jsou za to vděční, jsou za to rádi, že se jako někam podívají, ale opravdu to gro, takové to přidání prostě musí udělat vláda. Pokud to samozřejmě jsou výlety s předváděcími akcemi, ale to město nedělá. Samozřejmě, myslela jsem spíše památky a jiné akce. Ano, samozřejmě, já vám rozumím. A co se týče těchto sociálních otázek, vy jste samozřejmě členkou kromě výše zmíněného výboru i výboru pro sociální politiku spolu s Lucí Šafránkovou, která je místopředsedkyní. Řešíte tam třeba i tyto otázky nějakým jednotným hlasem, takže v podstatě se sjednotíte na nějakém společném prohlášení nebo společném výstupu, který potom delegujete na další orgány v rámci politického procesu legislativy a tak podobně, anebo se tam spíše jedná o to, že každý má nějakou tu svou dílčí záležitost, kterou potom předkládá k posouzení ostatním členům tohoto výboru. Jestli jste myslel vlastně jednotlivé členy toho výboru jako z jiných politických stran, tak co vlastně, když byl poslední výbor, to bylo někdy před prázdninami, tak se tam právě, nebo ještě ten minulý, teď si nejsem jistá, se právě řešil tenhle ten vlastně zákon o důchodovém pojištění a vím, že vlastně každá ta politická strana, každý ten člen tam přišel s nějakým pozměňovacím návrhem a to nebylo jenom u důchodového pojištění, ale i o zákon o hmotné nouzi a podobně, ale každá ta strana má svůj vlastně návrh. V podstatě ty návrhy jsou velmi, velmi podobné, mnohdy bych řekla, že i jako skoro stejné, ale prostě oni se tam prezentují to svoje, takže vlastně ve finále mi připadá, že ten vůbec jim nejde o občany, ale jenom o to reprezentovat ten svůj nějaký pozměňovací návrh, protlačit ten svůj. Ve finále vlastně kolikrát jsem zažila, že ani nehlasovali pro ten vlastně od jiné politické strany o ten návrh, protože mají prostě svůj návrh, takže chtějí ten svůj návrh, takže to spíš taková jako hádka, jak někde prostě ve mateřské škole, vlastně kdo má lepší návrh a které slovo v kterém je špatně a bohužel se tam takové to, že ano, chceme přidat důchodcům, prostě za tím to půjdeme, tak to mi takhle nepřipadá. Opravdu si myslím,
myslím, že je to takové, bych řekla, honění politického trička, kdo víc a kdo lépe. Ano, naprosto vám rozumím. V podstatě nejsou konstruktivní, nejde o týmovou spolupráci, jaksi, nebo ducha tohoto výboru. V podstatě jde opravdu o prezentaci buď vlastní osoby, nebo vlastního ega, nebo případně strany. Já jenom ještě za nás, vlastně my s Ludkou Šafránkovou jsme právě na tomto výboru hlasovali pro všechny pozměňovací návrhy i jiných politických stran. Přestože my jsme měli také různé vlastně pozměňovací návrhy, ať už komotné hnouze a tak dále. Ale hlasovali jsme i pro tyto, protože týkaly se například vdovských důchodů, přidání vlastně těmto lidem, co přijdou vlastně o manžela a tak dále. Byly to různě pozměňovací návrhy, pro které jsme hlasovali, protože i přesto, že to měla jiná politická strana, tak my si myslíme, že to je prostě dobře. Byl to dobrý nápad, vlastně byla to dobrá myšlenka, tak proč to nepodpořit? My tady nejsme od toho, abychom si honili politická trička, ale od toho, abychom se snažili pro naše občany něco udělat. A to si myslím, že někteří lidi prostě zapomínají. To se pozná opravdu, kdo je ten reálný politik a v podstatě politik, který v té politice působí několik volebních období, tak je dětinštější v tomto ohledu než politici, kteří jsou třeba vykonávají svůj mandát první politické období, což je naprosto směšné. Ale my jsme teď samozřejmě zabrousili do sociální politiky na centrální parlamentní úrovni, i když se tu bavíme o komunální politice v Ústí, ale v podstatě všechno se sebou souvisí, protože je to jednotný organismus, který se potom přelévá a má vliv i na, řekněme, struktury na nižších úrovních. Já bych teď jenom s dovolením odskočil od té sociální politiky, protože v Mostě zase SPD usiluje o dobudování klidové zóny jezera Most. Tady dochází k nějakému zpomalení toho projektu, nebo v podstatě o co se tady jedná? No, já se teda přiznám, že já nebydlím v Mostě, ale Most dobře znám, protože jsem tam studovala. Ano, právě skoro náhodou jsem tam 4 roky byla vlastně na internátu, vlastně na střední škole, takže Most dobře znám. A ano, tam se to opravdu o to snaží, protože tam to jezero Most, které vlastně bylo napouštěno po dlouhé roky, já už ani nevím, kdy přesně se začalo napouštět, je to strašně moc dlouhá doba, tak do dnešního dne vlastně tam je vlastně jenom jezero a u toho nic, nikde nic. Kolikrát se slibovalo, četla jsem v novinách, že tam chtějí vybudovat vlastně centrum, jako je třeba u Máchova jezera, ale do dnešního dne tam je prostě, nikdo tam není, tam maximálně najdete vlastně pár občanů, kteří jdou se svými psy se projít, takže tam si myslím, že to je hrozná škoda, že tam vlastně nic neděje, protože ti Mostečané právě chtěli nějaké takovéhle místo, kam by mohli jít, koupit si tam třeba zmrzlinu, odpočinout si a bohužel do dnešního dne tam není vidět žádný posun. To znamená, že to potom stimuluje teenagery, řekněme, k bloumání po ulicích a nejsou ne pod dohledem, to nechci říci, ale že nemají žádné možnosti vyžití v podstatě v rámci toho svého volného času mimo školu. No, tak v Mostě třeba si myslím, že těch míst tam samozřejmě určitě pár je, ale tohle to je taková jakoby škoda, že vlastně na to léto je to hrozně ideální jako místo, je to tam hrozně, hrozně hezké, tam je vlastně ten hrad Hněvína, je to hezké místo a je prostě škoda, že se s tím do dneška nic nedělá, že se to jakoby zaseklo. No a prostě nevím. Nevím, kde ta chyba je. No samozřejmě, my chceme, aby tam ti občané mohli chodit, aby to vlastně bylo využité, protože takhle se vlastně napustilo jezero a nikdo tam nechodí, protože tam není přístup. Že? Takže bohužel je to vlastně k ničemu, bych řekla, v tuhletu chvíli. Pojďme se podívat dále na další téma, kterým je zdravotnictví, ke kterému se dostáváme celkem přirozeně plynule, protože to se sociální politikou i seniory souvisí. Čím je člověk starší, tím bohužel to zdravotnictví musí využívat stále více. Jakým dalším způsobem je možné usnadnit seniorům čerpání zdravotní péče než jen zvyšování důchodů? Co třeba z pozice státu došlápnout si na farmaceutické firmy, o kterých je známe, že předražují léky mnohdy i o 200% nebo i více, nestrká těmto farmaceutickým firmám stát do kapes více peněz prostřednictvím těchto seniorů nebo přes seniory, kteří si ty léky od nich stejně budou muset kupovat a oni to zatraceně velmi dobře vědí. Neřeší se tím v podstatě následek a ne příčina. No, tak to máte taky pravdu, protože bohužel důchodci jsou nuceni si tyto léky kupovat a utratí za to i ty peníze, vlastně, které v tom nízkém důchodu mají. A vůbec se nedivím tomu, nebo té myšlence, že farmaceutické firmy na tomto vydělávají a hlavně tady na důchodcích. Proto, i když kolikrát jdete vlastně do lékárny, tak je zvláštní, že vlastně ty léky, vlastně stejný lék, má mnohdy rozdílnou cenu v jedné lékárně a v druhé lékárně má taky rozdílnou cenu. Takže kolikrát vím, že ti důchodci si vlastně vytipují v které lékárně, to vyjde levněji a tam právě to jdou nakoupit. Já myslím, že to je nehoráznost, protože i tyto léky třeba pro důchodce by měly být za minimální cenu.
protože ty léky jsou pro ně opravdu drahé a vím, že mnohdy je stojí až tisíce korun prostě měsíčně. To si myslím, že by to neměl být žádný biznis a ta lékárna by to měla dát za tu cenu, za kterou to opravdu je. A všechny lékárny by měly mít vlastně tu cenu stejnou. A ne, aby na tom někdo prostě vydělával, že ve městě je jedna lékárna, tam ti důchodci jsou nuceni chodit a podobné věci. My teď téma zdravotnictví malinko přerušíme, protože si zahrajeme písničku, aby jsme si chvilku odpočinuli. Na jaké emoce vás sociální politika nebo zdravotnictví naladil, na rok, nebo spíš na romantiku? Co si zahrajeme? No tak na tu romantiku to příliš nevidím teda. Nevypadá. Ano, takže si dáme něco malinko rokovějšího. Posloucháte Svobodný vysílač, letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018. Dnešním hostem je poslankyně za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně výboru pro vědu, vzdělání, kulturu, mládež a tělovýchovu Tereza Hyďhová, se kterou si povídáme o městech a obcích severočeského regionu v rámci komunální kampaně do komunálních voleb. Pod mikrofon vás zdraví Vítek, po písničce jsme tu zpátky. Zůstaňte s námi. Poslankyně za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně výboru pro vědu, vzdělání, kulturu, mládež a tělovýchovu Tereza Hyďhová, se kterou si povídáme o severočeském regionu, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme v našem hovoru dále. My se teď podíváme v rámci zdravotnictví na litoměřickou nemocnici, kterou město prý nedokáže nadále spolufinancovat. Proto se litoměřická radnice v čele s ODS chtěla rozhodnout pronajmout její provoz strategickému partnerovi, který by měl prý lépe umět hospodařit než samotná litoměřická radnice. Cílem bylo vyvolat strach mezi radními, že je nemocnice před krachem. Tyto překotné kroky těsně před komunálními volbami podezřele se sice podařilo zvrátit, podařilo se je zastavit, ale jaká panuje aktuální situace kolem litoměřické nemocnice? Je tam asi velmi vypjatá atmosféra. Ano, vypjatá atmosféra si myslím, že je, protože znám i pracovnice vlastně zdravotní sestry, které právě v této nemocnici pracovaly nebo pracují. A náš vlastně lídr, inženýr Dominik Hanko, který je lídrem právě za Litoměřice, o této věci často mluví a sdělil mi právě k tomu spoustu informací k této nemocnici, která je dost problémová. Musím říct, že se to řešilo vlastně i myslím na krajském zastupitelstvu. O tom byla zmínka. Tam šlo vlastně o to, že to zastupitelstvo, že vlastně to vedení toho města Litoměřic vlastně v čele s ODS tu nemocnici, nebo takhle, oni respektive hledali investora, který by si tuto nemocnici v Litoměřicích pronajmul. Přihlásila se tam vlastně Penta a vlastně ta Litoměřice, nebo to vedení Litoměřic chtělo, aby to vlastně ta Penta by to vyhrála. Jenže ti lidé vlastně s tím nesouhlasí, nechtějí to takhle, chtějí, aby ta nemocnice zůstala pod městem a hlavně chtějí, aby o tom rozhodovalo až nové zastupitelstvo, což jak se teda zmínil, tak už se podařilo vlastně zastavit, takže aby o tom rozhodovalo až vlastně se po volbách, ale určitě s tím občané nesouhlasí. Myslím si, že tam v Litoměřicích je to obrovský problém. Vadí to i vlastně i těm zdravotním sestrám, co tam pracují, i těm lékařům, protože je to jejich městská nemocnice. Já se teda přiznám, že jsem tam jednou dokonce byla s nějakým problémem a byl tam moc milý přístup a opravdu to tam bylo, musím říct, příjemné prostředí. Takže tohle to si myslím, že pro to Litoměřice, že to je velký problém. Co s litoměřickou nemocnicí, no. S tou Pentou, která se zapojila do této soutěže nebo přihlásila do této výběrové soutěže, tak to je také zajímavá situace, protože Penta se potom náhle přejmenovala na Litoměřickou zdravotní. Ano, na Litoměřickou zdravotní, přesně. Ano, ano. A další věc, Penta Medicals CZ je vlastníkem litoměřického deníku, kde vlastně noviny Vaše Litoměřicko 24 mají s nemocnicí smlouvu o takzvané pozitivní spolupráci. To znamená, že nikdy nebudou psát negativně o této nemocnici. Čili SPD, pokud se dostanete na litoměřickou radnici, budete bedlivě dohlížet, aby nedocházelo k privatizaci veřejných služeb, jako je třeba zdravotnictví, ale třeba i sociální služby. Ano, přesně tak. Přesně jak se to řeklo, o to se budeme snažit a doufám, že na té radnici budeme, abychom tomu toho zabránili, protože když to vezmete i zpětně vlastně v minulosti, tak kolik vlád, a to myslím na komunální nebo i na vlastně celostátní úrovni, právě zprivatizovalo spoustu takovýchto věcí. Máme vlastně vodu, že jo, když si vemte, máme rozprodali tady vlastně vodu celý stát. Teďka vlastně v těchto měřících se týká právě té nemocnice a já si myslím, že to je hrozná chyba, která už samozřejmě se nedá jen tak vrátit zpátky.
Uveďme třeba nemocnici v Lounech v rámci privatizací těch nemocnic, která byla nakonec přeměněna na LDMku, protože jako jediná slušně vydělávala. Nemohl by se v Litoměřicích opakovat klasický scénář uzavírání, řekněme, ztrátových oddělení, například, já nevím, onkologie, neurologie, infekční, no a naopak posilovat ta zisková oddělení, jako třeba plastická chirurgie, léčba sterilit a tak dále. Prostě, aby se připravovala půda pro vstup soukromého investora nikdy v budoucnu, když to teď nevyšlo. Je, myslíte, stále nutné to hlídat, nebo je to nebezpečí zažehnané teď? Tak já bych řekla, že to nebezpečí není zažehnané nikdy. Nebydlím tady v Lounech, ale řekla bych, že to nebezpečí může přijít znovu kdykoliv. Jinak v Lounech máme právě shodou náhod paní lídrini, paní doktorku Mudr Hanu Bradáčovou, která mimo jiné i v tom programu vlastně na jejím letáku je právě, že by chtěla návrat nemocnice do Loun a dostatek praktických a specializovaných lékařů a zubařů. Ona jako doktorka nebo jako lékařka je opravdu tam velmi oblíbená. Chodí k ní hodně lidí a my v tomto věříme, protože je určitě zkušená a ví, co by tam ti lidé prostě v Lounech potřebovali ve zdravotnictví. My tady můžeme třeba také hovořit o zrušení dětské pohotovosti v Roudnici nad Labem, takže jediným řešením pro obyvatele Štětí je buď právě Litoměřice, anebo Bulovka v Praze až, což je neuvěřitelné. Takže na zdravotnictví se chcete zaměřit ve velké míře jako SPD, nejenom vy třeba v rámci sociální oblasti školství a tak dále, ale i třeba paní poslankyně Monika Jarošová, která v Litoměřické nemocnice pracuje. Ano, přesně tak. Ona tam pracovala tam jako zdravotní sestra, nyní je tedy poslankyně, ale přesně tak, my se chceme tomuto věnovat, protože máme lidi, kteří v tom zdravotnictví opravdu jsou, mají s tím zkušenosti a proto nám v tom můžou velmi pomoct. Pojďme na další téma, parkování. V Teplicích je na 1000 obyvatel 482 automobilů a toto číslo stále stoupá. Jsou nedostatečné prostory pro parkoviště, hlavně na sídlištích, bude nutné je zkapacitnit. Totéž probíhá samozřejmě ve všech městech, nejenom ústeckého regionu, ale v celé České republice, protože infrastruktura všech měst nebo většiny měst nebyla v době jejich výstavby a projektování dimenzovaná na tak velký provoz, právě jako dnes těžká kamionová doprava a tak podobně. Jaký je nejjednodušší způsob podle vás, jak finančně, tak prostorově zvýšit kapacitu parkování, co třeba navýšit parkoviště o další patro, nebo jaká jsou vaše řešení, aby byla co nejlacinější zároveň? Tak s tím problémem parkování se setkáváme hlavně v těch velkých městech, větších. Hlavně se s tím setkávám tady, musím říct, v Ústí nad Labem v centru, jako z těch velkých měst. Tam je opravdu problém zaparkovat, musím říct. A nebo samozřejmě, pokud si chcete zaplatit na 2 hodiny a nechat tam 200 korun, nebo kolik to stojí, tak to můžete. Ale já si to považuji jako za hrozný, teda jako vydírání lidí, že prostě buď tady zaparkuješ za 200 korun, nebo prostě nezaparkuješ. Takže hlavně v tom Ústí to považuji za obrovský problém. A tam, pokud vlastně byste šel od, nevím, jestli znáte Ústí nad Labem, ale pokud byste šel od krajského úřadu vlastně dolů po těch schodech, tak tam je nevyužitá plocha, která do dneška, to se vlastně řeší to zastupitelstvo Ústeckého kraje, zastupitelstvo Ústí, kde je vlastně plocha rozestavěná, kde právě měl být parkovací vlastně dům, několikapatrový, kde vlastně měl být právě dostatek parkování pro ty lidi, kteří jedou do centra. No a do dneška tam je rozestavěná plocha, je to spoustu let a nikdo tam s tím nic nedělá, neřeší to, všichni o to dali ruce pryč a to my bychom právě rádi vyřešili. A jak jste říkala s tím parkováním, jakým způsobem, tak my samozřejmě v těch větších městech bychom byli právě pro ty parkovací domy s prvky, nějakými prvky zeleně, aby to nevypadalo úplně, že chceme všude nějaké obrovské stavby, ale aby to nějakým způsobem vypadalo, všude se dá ta zeleň prostě zapojit. No a na malých obcích nebo na menších městech si myslím, že až takový problém není. Tam pokud ty problémy jsou, tak opravdu se s tím setkávám v těch větších městech a hlavně v centrech. Jinak u těch sídlištích tam prostě ti lidé, kde bydlí, tak tam většinou dostatek místa mají. Co opravdu týče těch větších měst v centru. No. Pokud se samozřejmě jedná o sídliště na krajních čtvrtích nebo v krajních částech města, kam přijíždí samozřejmě spádově i lidé z okolních vesnic za prací právě do toho většího města, to znamená, že tam vytlačují původní rezidenti, kteří potom nemají kde zaparkovat a jsou vytlačováni právě těmi v úzovkách přespolními, takže to je taky nutné způsobem ano, řešit. To máte pravdu, to je jako problém v Praze, kde se udělaly vlastně modré zóny. Já musím říct, že nejsem úplně zastánce právě modrých zón, protože kolikrát se opravdu v Praze nedá vůbec zaparkovat a je to takové, jako nevím, to řešení, jestli je úplně dotáhnuté, ale takovéhle věci, co jste říkal s tím sídlištěm, samozřejmě taky problém je a určitě by se to dalo nějakým způsobem řešit právě navýšením těch parkovacích domů. Asi
asi ne, ale spíš navýšení nějakých parkovacích míst, protože jsou opravdu některé vlastně lokality, kde jsou nevyužité části. Já třeba taky bydlím teďka vlastně přechodně v Ústí nad Labem a zrovna před mým domem právě nejde nikde zaparkovat. A jsou tam, je tam spousta vlastně plochy, která je nevyužitá a kdyby se tam udělalo parkoviště, tak si myslím, že ten problém nebude. Já si myslím, že to je jenom opravdu o těch lidech, o těch lidech, co jsou ve vedení města, jestli chtějí s tím problémem něco dělat, nebo jestli vlastně předtím zavřou oči a budou dělat, že ten problém neexistuje. Třeba je to nějaký skrytý záměr mnohých radních, kteří tak chtějí přinutit motoristy, aby aspoň obblok chodili pěšky, třeba když pořád se někam vozí. No tak to je tedy, musím říct, zvláštní prostě jako donucení lidí, teda, protože pokud chtějí, aby ti lidé se chodili procházet, aby měli pohyb, tak si myslím, že to je potřeba udělat úplně jiným způsobem, jako jsou různé parky, jako jsou místa, kde ti lidé mohou jezdit třeba na kole, cyklistické stezky a jiné věci, ale určitě tady tímto bych to takhle neřešila, musím říct. Samozřejmě, to bylo spíš humorně. V oblasti dopravy u motoristů automobilů se přesuňme na městskou hromadnou dopravu, protože v Mostě SPD usiluje o zachování městské hromadné dopravy zdarma pro děti do 15 let a pro osoby starší 65 let. Panují tu nějaké snahy o její spoplatnění, když usilujete o zachování současného bezplatného stavu pro tyto vybrané skupiny? Tak já si myslím, že kdyby se do vedení právě města Mostu dostaly některé politické strany, tak určitě budou pro právě vlastně spoplatnění toho MHD, ale vlastně naše lídrině, paní Eva Budošová se právě domnívá, která tam, že vlastně celý život, že by to byla chyba, domnívám se tak i já, protože tam je to dobře zavedené. Já jsem tam 4 roky bydlela a prostě to MHD, tam je, já jsem nikdy nezažila žádný problém. Myslím si, že je to i dobře vůči těm seniorům, že jim vlastně takhle město dá něco zadarmo, že mohou jezdit po městě, že i ti vlastně ty děti jsou, tím jsou i vlastně i ti rodiče v podstatě trošku motivováni, že chodí do školy, že jo, takže jim nemusí platit autobus. Takže kdyby ta snaha byla a my bychom byli právě v tom vedení, tak určitě budeme pro zachování a určitě ne pro spoplatnění. Tak, pojďme se podívat na opravy silnic ve městech a obcích severočeského regionu. Máme tu opravy na silnicích druhé třídy číslo 227 ze Žadce do středočeského Rakovníka, ale třeba v Ústí nad Labem, což jsem se díval ještě před rozhovorem, tak je dost uzavírek, ulice Bratislavská, Pivovarská, potom ulice Dlouhá, Pařížská, ve Střekově je to třeba ulice Pionýrů a Těšínská ulice, máte tam toho dost a dost, ale i třeba Roudnice nad Labem, Bohužovice nad Ohří, výstavba kruhového objezdu, Srbice na Teplicku. V kapitole oprav vozovek komunikací se zdá být všechno naprosto v pořádku, nebo tomu tak není, když pohledneme i na jiná města, ve kterých SPD stavíte kandidátku. O co budete usilovat v rámci opravy vozovek, nebo kde jsou nějaké mezery, které by bylo potřeba doladit? Tak těch mezer je určitě nespočet, protože když projíždíte vlastně naším krajem a hlavně se to týká i malých vlastně těch obcí, tak ta kvalita těch silnic je opravdu tragická. Kolikrát tam vlastně jedu autem a říkám si, jestli to vůbec jako to auto přežije ve zdraví, protože opravdu ty díry, co tam jsou, nejsou vidět pořádně, vlastně ty bílé pruhy na té silnici, přechody nejsou pořádně prostě vidět. Je to velmi špatně udělané, myslím si, že to zaostává a my bychom chtěli tady ty věci právě i na těchhle těch malých městech a obcích se snažit do toho investovat, protože ta silnice je to, že když do toho tam přijedete, tak vás jako první vidíte tu silnici, vidíte, jak to tam vypadá, je to opravdu, musím říct, hrůza. Takže kolikrát jsem zaslechla, že vlastně mý známí si právě takhle někde jeli a ve tmě třeba vyjeli do díry a prostě píchlo jim kolo a někde tam ve 12 noci řešili prostě co s tím. Takže určitě ty opravy silně z druhé a třetí třídy by měly být, protože v tomhle si myslím, že nejenom Ústecký kraj, ale i celá Česká republika v tomhle hrozně zaostává. Hlavně teda na těch vesnicích, jako tam opravdu za sebe musím říct, že to je až opravdu ostuda. A na co má potom vliv kraje, na co mají potom vliv komunální politici jednotlivých radnic, pod které dané úseky vozovek spadají právě, protože my se tu bavíme o silnicích druhé a třetí třídy, které potom samozřejmě řeší kraj, pokud to není ŘSD, které řeší dálnice, že jo, ředitelství silnice dálnice tak podobně. Druhé třetí třídy řeší kraj, a jakým způsobem se může komunální politika nebo komunální politici z radnic jednotlivých podílet na zlepšování tohoto stavu v rámci vozovek? Tak já si myslím, že to určitě se podílet mohou, to, že to řeší kraj, je
sice pravda, ale jak já jsem na kraji, tak vím, že prostě ten kraj nemá bezmezné peníze, aby investoval do právě do silnic druhé a třetí třídy, a v těch komunálních, ti komunální politici mohou o takovýchto věcech rozhodovat, mohou vlastně třeba ty peníze, které právě v tom městě mají, když se rozhodují, do čeho investují, tak si myslím, že v některých vlastně oblastech by to za to stálo, aby se vlastně do toho investovalo i právě z té komunální politiky, aby se o to více zajímali, protože je to vlastně jejich vizitka, že jo? Takže měli by se o to zajímat nejen kraj, ale vlastně i ti komunální politici, protože jak říkám, kraj má prostě spoustu věcí a bohužel ty peníze tam neomezené nejsou na tom kraji. Ano, rozumím. V podstatě jde i o takové drobné, velmi drobné úpravy, jako jsou právě přechody, což stojí několik, já nevím, ani tisíc, snad ne, několik set korun, protože to nemůže být určitě, ani tak drahé. Určitě, a kolikrát vlastně ty děti tam přechází a vůbec vlastně jedu a vůbec ten přechod ani nevidím, není tam ani nějak označený, takže určitě by stálo za to i třeba ten přechod označit takovou tou značkou, že vlastně pozor, děti přechází tady ze školy, když víme, že tam je třeba základní škola, a určitě za to stojí, protože potom, když se nějaká stane nějaká tragédie, tak už to nikdo nevrátí, že jo. A nebo zpomalovací retardéry třeba umístit. Určitě, to si sice na to občas, když jedu teda, tak z toho nejsem nadšená kolikrát. Já vím. To je pravda, ale zase na druhou stranu, když je to fakt takovémhle místě, kde opravdu chodí třeba ty děti, nebo je tam často ty lidi přechází, tak to určitě za to stojí. Nějaké takové nehodně, jako také té hrubé retardéry jsem zažila, které opravdu teda jsem si myslela, že jsem to už ani nepřežila. Ale takové ty jemné si myslím, že určitě jako jsem pro, protože to zpomalí to auto a určitě to je dobré pro tady ty přechody. Tak, blížíme se k závěru našeho rozhovoru. Já se vás, paní poslankyně, zeptám, zkuste nám představit několik lídrů ve městech severočeského regionu, ve kterých SPD staví kandidátky. V Ústí nad Labem je to doktor René Hladík, v Mostě paní Eva Budošová, kterou jste zmínila, vy jste také zmínila Litoměřice, tam myslím, že je to inženýr Dominik Hanko. Dominik Hanko, ano. Tak kdo dál, kdo všude kandiduje, jaký jsou lídři? Určitě. I v Senátu, můžeme do toho zapojit i Senát. Tak za Chomutov, vlastně dost, já začnu tedy Senátem, za Chomutov kandiduje naše členka, paní bakalářka Elvíra Hánová, to je za Chomutov, za Teplice je to vlastně náš hasič, pan bakalář Jan Zahradníček, dobrovolný hasič, který opravdu svojí práci má rád svoji práci. No a za Litoměřice je to náš taky člen, pan František Novotný, do Senátu. To byl tedy Senát a ostatní, jak jsem zmiňovala, Litoměřice, tam je vlastně krajský zastupitel a taky preventista městské policie pan inženýr Dominik Hanko. Za Chomutov je to také paní Elvíra Hanová, která také kandiduje do Senátu, jak jsem říkala. Například za Teplice proti panu Kuberovi kandiduje pan magistr Zdeněk Kettner, který je učitelem, celý život učí, takže učitele taky potřebujeme. Ve Varnsdorfu například je to paní Dana Fabriová, to je taky naše členka dlouhodobá. O Lounech, tam jsem taky mluvila, to je vlastně paní doktorka, paní Mudrhana Bradáčová, vlastně lékařka. Dále za Most jsem také mluvila, paní Eva Budošová, naše členka, živnostnice. Bohušovice nad Ohří, tam je naše poslankyně, paní zdravotní sestra naše, paní Monika Jarošová. V Děčíně je paní magistra, to je ředitelka speciální mateřské školy, paní Ivana Pošová. Dále stavíme také v Chřibské, kde je vlastně kandidátem pan Tomáš Doležal. Dále stavíme v Jirkově, tam je pan... Pardon, že vás přerušil, to Tomáš Doležal, to je asistent pana Jirky Kobzy, nebo to je někdo? Ne, to je Schoda Man. Jo, to je úplná schoda, ale jména i příjmení. Dobře, pokračujte s Jirkovem, pardon. Ano, v Jirkově je to pan Petr Votruba, to je také náš člen, je to místo předseda Chomutovské buňky. Stavíme také v Bystřanech, kde je pan Miroslav Můčka, kandidát, také náš člen. V Otvicích je to pan Jiří Souček. Dále v tom Ústí nad Labem, jak jste zmiňoval, pana vlastně Reného Hladíka, tak to je vlastně jenom za jeden obvod, ale na velký magistrát kandiduje náš člen, dlouhodobý člen a aktivní pan Milan Aníš. Takže to je vlastně takový hlavní kandidát v Ústí nad Labem. Dále za ty obvody, například za statutární město Ústí nad Labem, za Střekov je to pan inženýr Jaromír Hula, za severní terasu je to pan Michal Kolář a za ten poslední obvod je to vlastně pan inženýr Bohumil Ježek.
Další je tady Meziboří, kde vlastně také stavíme, a je to pan Antonín Hurt, to je náš velmi aktivní člen. No a jestli jsem na někoho zapomněla, tak... To nevím, já jsem to přesně nepočítal, protože těch měst a obcí je 26, to bych se teda ano, nedopočítal. Je jich 26, jestli jsem na někoho zapomněla, tak se omlouvám. Je to celkem 26 kandidátů, ano, ještě jsem zapomněla na Rumburg, je vlastně pan Vončovský, stavíme také v Rumburku i ve Vansdorfu, to jsem zapomněla. Jinak si myslím, že už jsem tak nějak zmínila všechny kandidáty. Pokud ne, tak se tedy omlouvám a určitě je to dohledatelné na našich stránkách i na Facebooku Ústecký kraj SPD, kde právě zveřejňujeme, nebo zveřejnili už jsme, to zveřejňujeme jako druhé kolo, všechny kandidáty, jak do Senátu, tak i do komunálních voleb, teda lídry i kandidáty. A jo, ještě jsem zapomněla, teď ještě dodám vlastně mojí klub, kde vlastně žiju, tak tam máme taky kandidátku a je tam pan inženýr Jan Sláma. Takže no, tam vidíte, taky, na svou rodnou klubku jste zapomněla. Obuvníkovi děti chodí bosy, ano. Já myslím, že jste vyjmenovala tolik lidí a tolik kandidátů, že pokud jste třeba i na nikoho zapomněla, na nějaké jednotlivce, tak vám to určitě prominou, protože doufám, jste odvedla velmi precizní práci v tom vyjmenovávání. Ale práce kolem komunálních i senátních voleb musí být pro vás jistě vyčerpávající, třeba že nikam nekandidujete vy osobně, určitě se těšíte, až asi bude po všem, že? 5. října. Tak pro mě už jsou to několikáté volby za sebou, nejdřív byly tedy krajské, předtím teda ještě komunální 2014, pak krajské volby, pak parlamentní volby, kde jsem byla lídrem, v krajských volbách jsem vlastně byla dvojka a teďka pomáhám těm lidem, kteří dělali tu kampaň i přesto, že kandidovali třeba na nevolitelných místech nebo nekandidovali vůbec, tak se jim naopak snažím pomoci v té kampani i přesto, že nekandiduji, ale samozřejmě se těším, až bude po volbách, protože se těším na ty výsledky a doufám, že ty radnice obsadíme a ti lidé prostě tam budou sedět za nás a budou mít z toho radost, i když to je velká práce, to přiznávám. Když se to bavíme o četnosti výskytu těch voleb jednotlivých v každém roce nějaké volby, neunavují vás politiky stále nějaké volby, protože v roce 2016 to byly kraje, minulý rok parlament, přesně tak, letos to je komunál, příští rok to budou eurovolby. Aspoň mě z toho jde hlava kolem, protože my to musíme všechno pokrývat samozřejmě. Natož potom vám, nelze vám to občas na nervy každý rok nějaké volby? No, to je velmi dobrá otázka. Já osobně někdy mám chvíle, kdy si říkám, že ty volby jsou opravdu často, že už by mohla být rok pauza, což vlastně příští rok na podzim volby nejsou, to jsou akorát Europarlament teda na jaře, ale jako opravdu často jsou a ani to tak nepociťuji já, jako i ti občané, jo, že už kolikrát slyším, že oni třeba nám fandí, ale že už jsou to několikáté volby, že už nemají třeba tolik sil nám pomoct v těch volbách a propagovat třeba naše hnutí i přesto, že chtějí, protože už jim dochází síly, že taky mají své rodiny a děti a nějaké třeba domy, kde musí zalévat zahradu a podobně a nemůžou se pořád věnovat nějaké kampani a tak dále. Takže si myslím, že to unavuje vlastně hodně i ty občany, jak politiky, tak i občany. Člověka tak napadají různé fantastické teorie, jestli to není takový trošku záměr systému lidi takto unavit, znechutit z nějakých neustálých voleb, aby potom mohli politici prohlásit, vidíte, lidé nechodí volit ani teď. A vy ještě chcete zvýšit počet voleb různými obecními referendy o nějakých otázkách, tak jestli to není třeba něco podobného. No je fakt, že už jsem tento názor někde zaslechla, že to ti politici toho zneužívají, ale já si myslím, že kdyby třeba, když se bavíme o tom referendu, kdyby bylo spojeno s těmi volbami, tak si myslím, že ty lidi tak nebude unavovat, protože ty otázky, které lidi zajímají, tak věřím tomu, že ti lidé zájem mít o to budou se rozhodnout. Stejně jako to bylo třeba s Brexitem vlastně v Velké Británii, kde ti lidé taky přišli k volbám a nejdříve se říkalo, že třeba o to ani zájem mít nebudou, budou. Já myslím, že ta účast byla velká, dopadlo to tak, jak to dopadlo, ale ty lidi mají zájem rozhodovat o své zemi. Oni mají plné zuby politiků, to ano, protože mají sliby, které nikdy neuskuteční, jak to tady vidíme desítky let, ale zájem o své zemi rozhodovat určitě mají. To si myslím, že ano. Určitě toho 23. června 2016, když proběhl Brexit, tak si vzpomínáme 51,9% pro Brexit, což bylo úžasné. To znamená, že to nasvědčuje určitě tomu, že lidé mají zájem a v podstatě se jedná o jakýsi jiný princip volení než právě tyto, řekněme, anonymizované volby, kdy v podstatě pokud si člověk nezakroužkuje nebo nezačtverečkuje a nevím, nezatrojuhelníčkuje nebo co tam je všechno za patvary, nějakého svého kandidáta, favorita nebo nikoho nevykroužkuje pryč,
Tak je to v tom poměrně zmatek, ale v podstatě jsou to takové anonymizované volby a tam by se jednalo v podstatě o přímou volbu těch politiků, ano, a odvolatelnost politiků, že to je úplně jiný princip. Přímá volba a odvolatelnost politiků, to je jeden z bodů, které jsou pro nás opravdu hlavní. Kvůli tomu jsem i já vlastně aktivně šla do právě do SPD, protože si myslím, že to je potřeba v dnešní době. Tady když si vezmete, kolik vlastně, kolik se nakradlo, kolik ti politici nakradli, kolik je kaus a dneska vlastně ty peníze jsou pryč, nikdy jsou už nevratné a takovéhle věci by se prostě stávat neměly. To je stejně jako se soudy. Soudy by měly být prostě nezávislé, ale jak všichni víme, tak to bohužel dneska není. A stejně tak jako referendum. Já nechápu, proč ten názor, že lidi to unavuje nebo že nechtějí rozhodovat, že tomu nerozumí. Když třeba v roce 2004 ti lidé rozhodli, že chtějí do Evropské unie, tak mě docela překvapuje takový ten názor typu, ale to je nesmysl, že by o tom lidi někdy měli hlasovat, když tomu nerozumí. To s tím jsem se setkala a s tím já nemůžu souhlasit. Přece ti lidé jsou hlavní účastníci toho všeho. Oni by o tom měli rozhodovat. No, to víte, to je takový mediální posun, který se odehrál v rámci těch 30 let, kdy v roce 1989 lidé byli apoštoli demokracie, všemu rozuměli právě proto, že poslali komunismus nebo socialismus na smetiště dějin a to všemu rozuměli, to chtěli demokracii, pravdu, lásku, spravedlnost, to bylo v pořádku, to lidi z ulice všemu rozuměli a najednou teď ti též lidi z ulice, ti samí lidi z ulice, tak už najednou ústy dnešní moderní elito, nevím čeho, aristokracie, tak už najednou ničemu nerozumí. To znamená, že tam je takový posun v 30 letech, kdy dnešní lidé už v podstatě ničemu nerozumí, protože ta revolta, kterou chtěli elity vyvolat v roce 89, tak už najednou není žádoucí a proto ti lidé ničemu nerozumí. Přesně tak, je to, dle mého je to opravdu smutná záležitost, že 30 let po sametové revoluci jsou dneska takové názory, padají takové názory vlastně z úst politiků a opravdu mě to zaráží, že tohle vůbec někdo dokáže říct. Co byste doporučila lidem, kteří jsou už z toho celého volebního kolotoče unavení, znechucení, abyste je vzpružila, aby se přece jenom zvedli a šli volit, protože komunál je dlouhodobě z nepochopitelných důvodů podceňován, upozaďován, netěší se příliš výrazné popularitě a z toho se potom odráží i volební účast. Tak je to asi těžké vlít lidem do žil pozitivní energii v rámci komunálních voleb. Daří se vám to třeba v kampani, co byste těm lidem vzkázala, když vám řeknou, komunál mě tolik až nezajímá, i když v podstatě je to nejdůležitější, co se v jeho životním okruhu děje, vlastně co se děje v jeho městě kolem něj. Tak já to teda spojím s těmi senátními volbami, že s tím se setkávám taky, že to ty lidi většinou nezajímá a dobře víme, že vlastně je tam velmi nízká volební účast většinou. A určitě bych těm lidem řekla, že naprosto chápu, mají mé pochopení, protože vím, že je obtížné každý rok si neustále pročítat programy a pročítat, co vlastně chtějí změnit a zase uvěřit tomu slibu, který ta politická strana vlastně dává. Ale to je jedna strana, chápu. Ale pokud opravdu ti lidé mají zájem něco změnit, i přesto jsou unavení, tak musí těm volbám, musí to změnit tak, že ten hlas dají té změně. Pokud těm volbám nepůjdou, nechají to tak, jak to je, tak ty problémy zůstanou, naopak budou narůstat a budou tam pořád ti stejní lidé, možná v jiném kabátu, akorát převlečení, ale pořád ti stejní lidé. Budou tam pořád ty stejné problémy, ať je to někde ve městě nebo ať je to v pozici toho senátu. Proto chápu, že jsou ti lidé unavení, naprosto tomu rozumím, ale musíme prostě to vydržet, jít k těm volbám všichni a změnit to. Protože od základu, protože ti politici tam jsou desítky let a jak všichni vidíme ty výsledky, tak je to prostě smutná záležitost. No. Mnozí politici jsou na komunální úrovni zabetonovaní opravdu festovně tak, že tam vydrží několik desítek let a mají z toho určitý profit, kdy jakýkoliv postup v jejich kariéře třeba na kraje nebo do parlamentní úroveň by znamenal eliminaci jejich zisků, nebo jaksi přetrhání těch nitek, těch vazeb, které si vypěstovali za tolik desítek let. Takže právě proto je důležité také se účastnit těchto komunálních voleb. Ano, to rozhodně a všichni víme, že politici za tu dobu nadělají spoustu, jak se říká, v uvozovkách svých kamarádů a známých. A takhle to přesně Česká republika podle toho taky vypadá, že jo? Ano, přesně, přesně tak. Vy jste v podstatě, jak jste říkala, sledovala politiku od vašich 12 let, to bylo rok tuším 2008, kdy panovala krize ohledně Topolánkovy vlády, ano, tak kdy jste se poprvé setkala s politikou. Je to možná, opravdu je to tak. Dokonce jsem chodila i na předvolební mítingy tenkrát,
hlavních představitelů tenkrát politické scény, takže se pamatuju, jak jsem tam byla v té dlouhé frontě za těmi seniory a občany, jsem tam stála s batůžkem a čekala jsem na nějakou knížku nebo leták, co mi tam dají, takže to opravdu jako jsem byla dost aktivní, no už takhle mladá. A jaký dojem na vás učinila politika právě z toho titulu, kdy jste se zamýšlela nad tím, buď koho volit, anebo proč vůbec volit, zda se tím něco změní, protože v tu dobu právě panovala krize kolem pádu, ne Nečasově, ale 2008 to byl Topolánek, Topolánkova vláda, potom přišla úřednická vláda. To v podstatě bylo takové období, kdy jsme vedli i na půl roku Evropskou unii. Co si tak vzpomínám matně, tak co vás vlastně zaujalo na té politice, že jste se o to začala zajímat intenzivněji? No, přiznám se, že jsem asi viděla ty billboardy vždycky. Když jsme jeli třeba s rodiči v autě, tak jsem zahlídla nějaký billboard nějakým heslem, pak jsem ty stejné lidi viděla vlastně v televizi. Takže jsem si jakoby říkala, poslouchala jsem ty jejich názory a mnohdy mi to připadalo jako skvělé, že ano, tak by to mělo být. A začala jsem si třeba uvědomovat, že to takhle ale vůbec není. Že tam se říkají věci, které vlastně já vůbec nevidím v reálném životě. No a začala jsem si pročítat jejich různé slogany a propagační materiály a tak dále. A najednou mě to přivedlo k tomu, že jsem se za to začala zajímat tak, až jsem opravdu chodila na ty meetingy a no a nakonec jsem vlastně skončila tady tehdy ještě za Úsvitu, teda dneska SPD. Okamury a jsem za to ráda, protože jsem našla ten správný směr, který já jsem celou dobu vlastně hledala mezi těmi slogany a hesly. Zakotvila jste v tom správném přístavu, politickém přístavu. Ano, určitě. Jinak pokud nějaké další Terezy Hyťhové jezdí s rodiči auty, tak už neuvidí billboardy, protože jsou prý zakázány kolem dálnic, ale kolem silnic druhé a třetí třídy nejsou. Ano, to máte pravdu, to bylo ještě v době, kdy ty billboardy určitě byly a dneska tady, nebo myslím, že už dokonce je teďka někdy během tady těch dní měli odmontovat i ty billboardy s těmi českými vlajkami, co tam do dneška visí. Já si teda myslím, když už jsme u těch billboardů, že to na jednu stranu jako je dobře, protože ty reklamy se objeví všude, na druhou stranu to je takové trošku omezení vlastně té svobody, ale říkám, to je hrozně jakoby složité téma a na těch silnicích druhé a třetí třídy ty billboardy budou, takže na jednu stranu to chápu, oni ti lidé, když jedou tou krajinou, tak se určitě nechtějí pořád dívat na ty sliby politiků, které tam visí už desítky let a akorát se obměňuje grafika, takže to na jednu stranu si myslím, že je dobře, že se jim pojede třeba i po cestě líp. Kulisy se mění, ale retorika a narativy zůstávají stejné. Já myslím, možná oni argumentují vyrušování koncentrovanosti řidičů právě tím, že je, jak si přivádí ty billboardy k tomu, že se na ně dívají a potom se nesoustředí přímo na jízdu, tak oni tímto argumentují právě, že musí pryč. A asi na těch dálnicích se jezdí rychle, než na silnicích 2 a 3 cíly, proto na těch dvojkách, trojkách to chtějí nechat, což taky nechápu. Jo? Já to taky nechápu, jako říkám, je to možné, já nevím, protože mě spíš připadá, teda je, samozřejmě každého člověka to jej působí jinak, já to, na to koukám teda vždycky spíš periferním viděním, než abych se na to vysloveně, bych tam četla ty články, co tam píšou, ale spíš si myslím, že hodně řidičů rozptiluje telefon, SMS-kování za jízdy a tak dále, takže to si myslím, že je hrozný rozptyl, co zaviňuje i mnoho nehod, že právě ti lidé se soustředí na něco jiného. A to si spíš myslím, ale samozřejmě i ty billboardy můžou na lidi působit. Říkám, to je asi člověk od člověka. Samozřejmě SMS-kování, telefonování bez handsfree v autě už je taky pod zákonným postižením, ale vy vidíte ty billboardy v periferním vidění, to jezdíte tak rychle, přiznajte se. Ne, přiznávám, že já vždycky jezdím podle předpisů. Nikdy jsem nedostala pokutu jenom jednou, teda to je pravda, ale to byla nějaká pokuta, že jsem stála vlastně půlkou autem někde na obrubníku, ale on byl hrozně špatně vidět. Takže to je taková jako maličkost, ale jinak jsem nikdy žádnou pokutu nedostala, takže já jezdím tak, jak mám. Tak a s přáním, ať vše probíhá přesně podle předpisů, nejenom podle těch dopravních, ale i politických, se budeme loučit. My vám samozřejmě budeme držet palce, aby všechno dopadlo co nejlépe, aby výsledky byly co nejpříznivější ve směru tedy ve prospěch k SPD. A budu se s vámi těšit u mikrofonu Svobodného vysílače někdy příště, kdy si můžeme popovídat třeba více o sociální problematice, o školství, o speciální pedagogice, protože vzhledem k pestrosti témat dnes na to nebyl ani nemohl být čas, abychom všechno stihli v rozumném čase pokrýt, nezasekli jsme se příliš dlouho u jednoho tématu, tak třeba školství, o speciální pedagogice a tak podobně, dalších sociálních tématech, které s tímto už se souvisí, si můžeme popovídat někdy příště, co vy na to. Dobře, určitě s tím souhlasím a já děkuji za velmi milý rozhovor a za strávený čas.
Tento i ostatní pořady Svobodného vysílače v plném znění s písničkami si můžete stáhnout na svobodný-vysílač.cz v archivu v rámci studia Tapin Radio i ostatních studií v rámci jiných pořadů, anebo si nás můžete vyhledat i na kanále YouTube, kde naše pořady umísťujeme, ale bez písniček kvůli autorským právům. Nicméně tady se můžete stát odběrateli našeho kanálu a nezmeškat tak jakýkoliv náš pořad, který tam uveřejníme a publikujeme. Tak to by bylo pro dnešek všechno. Zdravím vás od mikrofonu, zdraví vás Vítek. Dnešním hostem, který nás provázel dnešním vysíláním, byla poslankyně za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně výboru pro vědu, vzdělání, kulturu, mládež a tělovýchovu Tereza Hyďhová, se kterou jsme si povídali o severočeském regionu. To by bylo vše, přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi opět příště naslyšenou. Hezký večer. Naschledanou.